4 extrémní experimenty s fizz drinkem, který byl donedávna všude vyprodaný a proto jsme ho teď vyrobili obrovské množství a naskladnili do každé večerky. Takže rovnou začínáme prvním experimentem. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, zoomím, jsme tady postavili tenhle ten nádherný a obří stánek na fizzy drinky. Rovnou se tady za mnou nachází celý chlaďák, který je úplně plný. A dneska půjde o to, že v tomhle stánku odpálíme 1000 raket. Tak jsem zvědavý, jestli to ten chlaďák i s těma drinkama přežije. A jako bonus jsme sem dali ještě kamaráda Lojzíka, který je samozřejmě oblečený v merči, který je fakt krásný. Doufám, že se nezničí. No nic, Humi, už jsi připravený? Jo, já jsem připravený, jsou tady všechny fizzy drinky. Ale ještě musíme počkat, až se setmí, aby to bylo pěkně vidět, a mezi tím se vrhneme na další experiment, tak jdeme! Pro tenhle experiment jsme si zapůjčili auto s korbou, protože jsme do ní vložili bazén a vylili 1000 fizzy drinků. A za chvíli v nich budou za jízdy plavat kluci. Takže jdeme na to! Tak lidi, Víťa už leží v našem pojízdném fizzy drink bazénku a měl bych tam jít i já, protože se tam velice těším. Jo, tam jdeme! Tak domče, je to tady fakt parádička. Můžeš si nabídnout klidně jeden fizzy drink, anebo můžeš pít rovnou z toho. Máme tu zásobu asi na celý rok, to bychom pili fakt dlouho. Ale doufám, že fizzy bude jezdit opatrně, protože to tady bude extrémně cákat. Tenhle experiment je fakt hustý a hlavně ho nikdy nezkoušejte. A já si myslím, že už můžeme jet, takže fizzy, startu! No výborně lidi, rovnou zapnu motor. No a myslím si, že kluci teď zažijou pořádnou jízdu, takže vyrážíme! Lidi, tohle je fakt parádička! Dokonce tady mám tuhletu pistoli plnou fizzy drinku, takže když někdo bude okolo, tak mu můžeme dát ochutnat! To jo, ani nás nebudou moc dohodat! Já si myslím, že můžeme trošku takhle zatáčet volantem, no? Co to dělá s klukama? Tohle to je fakt parádička! Ale musíme se pořádně držet, protože fyzik fakt jezdí jak šílenec! Totálně to tady cáká! Hlavně ať se nám nevolejou všechny fyzik drinky, to by byla škoda! Tak co kluci, dobrý? Lidi, trošku si říkám, že bych tam možná byl s klukama, ale no, možná radši ne, byl bych mokrej. Já si myslím, že to můžeme pohodě nechat na klukách, ale ještě pořádně budeme zatáčet. Ať se to hejbe! Wow, lidi, tohle je extrémní! To se nedá ani pít, když se tady všechno zátá. No to nedá, ale říkám si, že ta krajina je tady fakt nádherná. Máme tady i krásný výhled a rovnou se čachtáme krásně v bazénku. S klukama to tam úplně skáče, no, docela se bojím, aby tam vůbec nějaký fizzy drinky zůstaly. No, snad se to všechno nevylije ven. Schválně napište dolů do komentářů, jestli už jste ochutnali všechny fizzy drinky a jaký je váš nejoblíbenější, to by mě zajímalo. Jo, mě taky. Příště třeba naplníme bazének jiným. Třeba tropiklem, tady jo. A dali bychom si tady i nějaký ovoce. No lidi, já si říkám, že asi nebudu víc kluky trápit, takže pořádně zabrzdíme. Konečně stojíme. Jo. Já si myslím, že tohle bylo fakt hustý, ale už jsem úplně vyřízený. Jo, tohle bych chtělo další experiment. Pro další experiment jsme si koupili školní automat, který je plný fizzy drinku. A pokusíme se do něho dostat bez toho, aniž bychom za to zaplatili. Tak jdeme na to. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak už tady mám připravený tenhle školní automat. A je tam fakt hodně fizzy drinku, úplně z toho mám na něj chuť. Ale ještě než začneme, tak jsem vám chtěla říct, ať to hlavně nezkoušíte doma, protože i pro nás je to opravdu nebezpečné. Proto jsme si vzali tyhle bezpečnostní brejle. A já si myslím, že to můžeme jít zkusit. Ty jo, tak tohle to trošku zafungovalo, ale myslím si, že kluci to zvládnou líp. Tak pojďte kluci! Tak jo lidi, na začátek jsem si sem vzal tenhle záchodový zvon. Tak zkusíme, co to udělá, když stáhnu to sklo. Tak, pořádně to tam takhle přilepíme. Co? Nefunguje to! Jo, počkej, pusť k tomu pořádnýho chlapa, Humíka Promíka. Tak, to baseballovej nic nezabral, tak tohle zabere. Jdeme na to! Co? Jak se to stane?
pomohli, tak to děkuju, ale já si myslím, že stejně by bylo jednodušší, kdybychom si zašli do nejbližší večerky a tam si ho koupili. A to můžete i vy, tak utíkejte a jděte si ho koupit. A teď už jdeme na další experiment. Jako další jsme vyrobili obrovskou pojízdnou fizzy drink plechovku, na které pošleme Humiho do driveu a uvidíme, jaká bude reakce lidí. Tak jdeme na to! Tak, zastavíme! Jsme těsně před drivem, tak pojďme, dáme si něco dobrýho, jedeme dál! Dobrý den, vidíte, co mám to vybráno? Dobrý den, já bych poprosil 3 klasický hambáče a 1 velký hranolky, prosím. Ano, nabídnu kečup na hranolky. Ano, může bejt. Dobře, nějaké další? Ne, to je všechno. Já mám svoje pití fizzy drink. Dobře, tak poprosím v první okénku na zaplacení. Děkuju. Dobrá, děkuju vám, já jedu. Dobrý den, děkuju, tady máte za to fizzy drink, děkujeme. Mějte se. Svača, jedem. Tak, tenhle experiment byl fakt super a jídlo jsme získali, takže úspěšný. A jdeme rovnou na další. A je to tady, lidi, tohle hlavně neskoušejte doma ani nikde jinde. Je to extrémně nebezpečný a my tady máme tým profíků, takže myslím si, že to můžeme odpálit. 3, 2, 1, se podívat dovnitř, jestli všechny fizzy drinky přežily, jsem fakt zvědavý. No to já taky. Oh, byla to fakt rána, úplná síla, ty kráso. Pěkně to tady smrdí. Koukej na ty díry ve stropě. Cože? Okej, fizzy drinky přežily, tam jenom trošičku ohořely, ale když vemu tady zprostředka, tak tady je úplně v pohodě. A to chlaďák. No to je pravda, musíme se na něj podívat. To jo. Chlaďák je trošku špinavý, ale myslím si, že ještě bude fungovat. A no? Vidíš, fizzy drinky jsou úplně v pohodě, tak to je super, to se rovnou napiju. A napít se můžete i vy, můžete se ho koupit v každý večerce. A když si naskenujete QR kód, tak můžete vyhrát třeba PlayStation 5, anebo dovolenou s náma v Dubaji. A já si myslím, že tohle bylo fakt bombastický a že jsme úplně na konci videa. Takže běžte domů, klikněte na tlačítko odběru, zazvoňte na tlačítko zvanečku a čau!